Vážený pane místopředsedo, pane ministře, děkuji za slovo. Na začátku bych chtěl poděkovat za tu dobrou vůli. Já jsem požádal pana místopředsedu, že mám nějaké rodičovské povinnosti, aby mě nějak předřadil. Nakonec to šlo tak rychle, že to ani nebylo zapotřebí. No, teď se to trochu zaseklo, takže jsem možná té nabídky velkorysé mohl využít, ale to je jedno. My jsme ve druhém čtení, takže já bez nějakých politických nánosů si dovolím načíst dva pozměňovací návrhy. Jestli by mohl pan ministr financí mi věnovat trochu pozornosti, já to pak budu detailně hájit v tom třetím čtení, ale tady bych chtěl jenom lehce to vysvětlit. Jeden pozměňovací návrh se týká ČTU, Českého telekomunikačního úřadu, pod číslem 1553, kde zvyšuji částku na ČTU o 34 milionů. Co mě k tomu vede? Vede mě k tomu to, že ten navrhovaný rozpočet, když odečtu 1,5 miliardy, které jde na Českou poštu, tak je 722 277 000 a nějaké drobné, což je 34 milionů pod tím původním návrhem na rok 2022. Tady připomenu, že od ledna 2022 platí novela zákona o elektronických komunikacích a od 1. července dokonce ta věc, která nám všem pomáhá, to je novela, která řeší to ten otravný agresivní telemarketing. Jinými slovy se zvyšují nároky na ČTU a za mě by to mělo být nějakým způsobem zohledněno v tom rozpočtu. Neříkám, že by to tam mělo jít znatelně nahoru, ale tak, jak je ten rozpočet navržen pro ČTU, tak je tam dokonce pokles meziroční. To je tedy pozměňovací návrh pod číslem 1553. Ten druhý pod číslem 1554 je ještě aktuálnější, protože se týká navýšení prostředků pro energetický regulační úřad. Tam se počítá z 306 643 000, což je o nějaký 1,5% více, než byl v původním návrhu na rok 2022, který byl 301 milionů. Já si troufám říct, že to nezohledňuje tu situaci, která aktuálně je. A já v rámci druhého čtení řeknu jenom dva příklady. Za prvé, a tu zprávu jste si mohli přečíst včera, kdy Energetický regulační úřad zveřejnil násobný růst stížností na dodavatele energii, který je trojnásobný oproti loňskému roku. Logicky, teďka různí lidé mění, spotřebitelé, dodavatele energii, rostou ty ceny, někde někomu končí, někdo dostane nějakou nabídku, aniž by mu končila ta fixace, takže těch sporů z logiky věci také říkáme, popisujeme současnou dobu jako energetickou krizi a všichni radíme, aby se nespokojení lidé obraceli na Energetický regulační úřad. To znamená, že když tam násobně více podnětů, mělo by to být zohledněno i v tom, aby je stačil někdo zúřadovat, protože jinak je posíláme ty lidi někam, kde budou čekat. Ten druhý důvod, já sice v důvodové zprávě píšu, že se počítá, vycházel jsem z médií, že bude ERÚ pověřen zprávou té nové daně z neočekávaných zisků, což zatím vypadá, že ta, která asi nebude, ale co bude určitě, a to jsem slyšel na rozpočtovém výboru včera i dneska na hospodářském, že bude určitě správcem odvodu toho z nadměrných příjmů, který probíráme, ERÚ, což je tisk 335, jestli si dobře vzpomínám, budeme tady probírat v pátek. To znamená, že kromě většího tlaku ze strany spotřebitelů, přirozeného, je tam vlastně správa zcela nového odvodu, to znamená úplně nová kompetence. Proto si dovoluji tedy navrhnout tento pozměňovací návrh, kde se ta částka zvýší z kapitoly 398 Všeobecná pokladní správa o pouhých 14 milionů korun, takže to není žádný zásek, je to spíš, řekněme, principiální symbolická věc ve vztahu k ERÚ, na který se mají jednak spotřebitelé obracet a jednak má být správcem nové daně, nebo chcete-li odvodu, teďka se o tom nebudu přít, to teďka nepřísluší. Myslím si a budu za to bojovat, že to má svoje rácio a určitě to nejsou
abych tak řekl, záseky v řádu miliard. Takže tolik, proto jsem poprosil pana ministra o pozornost a budu za tyhle ty dva pozměňovací návrhy, které vycházejí z mého ranku ochrany spotřebitele, protože oba dva ty orgány jsou mimosoudní orgány, tak za ně budu bojovat. Takže ještě jednou, pozměňovací návrhy 1553, 1554, děkuji.